to je jasné. Ale on udělá přesně. My to poznáme, my to víme. Já nepoznám to. Tak to se chová mimolec kuní. Už se svítí na vrchu, dívej se. Michale, fakt, my jsme mistři v přírodě. A ty to ještě nevíš, ale jednou to posoudíš. Až se nebude krtka zase. Ale to je pravda, Pavli, to je pravda. Já jsem určitě Čulošku, a není. Já jsem ho měl, krásně. Danoš ho střelil, Peťa Němeček ho střelil v Blatničce. Rozumíš to? Oni chodí, ale... Jednou jsem ho viděl. Ale ty musíš to, v té přírodě musíš být, abys to poznal, ne? Tak ale nevěděl jsem, co to je, právě to kočka, co to je. To on je jak liška, je takové jak liška, je veliký jak liška, ale má krátký ocas a má tam 3 pruhy. Taky jezevec je takový správný. Jezevec nemá ocas, rozumíš? To poznáš, to je jináč. Jezevec je gula. Jezevec je jak bujáček. Mohu to být tady? Mohu to být tady? Kurva. No, to je jedno. A to poznáš, fakt to poznáš přesně. A to je potřeba v tu přírodu žít, abys viděl, co tam je, ne? Tak nebudeš povědět, kurva, to byl asi orangután. Tak představ si, že v suché vozi bude orangután. Ne, ale je to tak, fakt. A povím ti ještě, že ten mimolec koní, jako teď jsem to, na tom Zoomu jsem viděl, jak on je agresivní, člověče. Ten Zoom je, to je dobrá, jako ta stanice, já se na ní dívám moc často. To je jediná stanice, která tě nevíme, to jsou si. To není žádné ČT4, neříkám přičení, ale bože, Prima. Ale povím ti tam to Prima. Na Ukrajině, Ne, ty celebrity, kurva. Když si dáš Seagull, webovou kameru Seagull Ukrajina, tak tam naskočí, ať tam mají kameru, ne, tam krmí a divočáky, tam divočáků 50, ne, a včetně mimolec kuní. A všecko preč. A všecko jde preč. Okamžitě a on dojde, bachyně, všecko jde preč, a on dojde, nažere se a sedí tam a čučí tam a tam není nic. A včera se tě optal. Jenom mimolec kuní. On smrdí jak já, někdy. On smrdí jak svině, rozumíš? Je to psisko, no. A povím ti ještě, že normálně té Ukrajině oni jich nestřílejí. Proto se to šíl tahne sám k nám, rozumíš? Těch je moc. A ty staré, ty mladé odhánějí, víš, z toho teritoria. A si hledají teritorium nové. A to nové teritorium je tam, kde oni jdou ven. A počují se do těch volných prostorů, které jsou okolo. A nejsilnější dravec? Jaký dravec? Šelma? Na velikost. Medvěd. Na velikost. Zapomeň na to. Na velikost. U nás? U nás nežije. Ona není. Tajzer. Rosomák. Jo. Rosomák Toho jsem ještě zabije 10násobek váhy. toho jsem ještě neviděl ani nestřelil. Rosomák